A nyní bych pozvala na pódium předsedu kolegia Paměti národa, pana Jana Dobrovského, a specialistu na bezpečnostní politiku v oblasti Blízkého východu, Milana Mikuleckého. Nevím, jestli to dokážu vyndat, tak to budu držet. Dobrý podvečer, přátelé. Já začnu trochu osobně. Když jsem tento den před rokem zjistil, co se stalo v Izraeli, jaká hrůza, jaká nepředstavitelná barbarská krutost, zlomil se ve mně nějaký pocit etapy mého života, ve kterém jsem do té doby občas procital ze sna s tím, že to přijde znovu. Když jsem četl motáky mého dědy z Terezína, jako kdybych měl deja vu, jako kdybych tam byl s ním. Říká se tomu zděděná zkušenost. Najednou se naplnila v té nejhrůznější podobě, kterou jsem vážně nečekal, a zdrtilo mě to. Taková věc znamená pro mě osobně, který jsem sice skeptik, ale stále jsem předpokládal, že některé animozity lze řešit domluvou, že nic takového neexistuje. Že existuje jen převaha, kterou můžeme bránit sami sebe, abychom ukázali naší sílu a nedovolili žádným teroristům, kteří nás chtějí vyhladit, aby se jim to podařilo. Dobrý večer. Já jsem byl pozvaný, abych tady dneska řekl krátce něco o antisemitismu. Já když jsem měl možnost před začátkem chodit tady mezi vámi, kteří jste i po roce našli chvilku času v dnešní hektické době přijít sem a připomenout si ty nevinné a zmasakrované, tak já jsem si uvědomil jednu věc, že to možná není čistě o antisemitismu, je to o zlu a dobru. Protože když se podíváte na celou řadu demonstrací na podporu takzvané palestinské věci, tak tam vidíte koncentrované zlo, nenávist v obličejích spousty lidí a to, co vidím tady v Praze, to, co jsem měl možnost vidět, když jsem mluvil s izraelskými přáteli, kteří prošli skutečně peklem, jak 7. října, tak i během svého dalšího nasazení v Gaze, tak skutečně nemůžeme mluvit o nějakém křesťanském odpuštění, protože to, co se stalo 7. října, to odpustit při nejlepší možné empatii prostě nejde. Ale nikdo z těch lidí neměl nenávist vůči nějaké etnické skupině, nikdo se nechtěl mstít. Všem nám jde o to, aby se rukojmí vrátili v pořádku domů a aby se už nikdy neopakovalo 7. říjen. Ten výbuch antisemitismu, který nastal okamžikem 7.10. loňského roku, je jiný, než na jaký jsme byli doposud zvyklí. Nepřichází od nějakých polopitomých skinheadů na pravém extrémním konci politického spektra. Přichází z levicových špičkových univerzit a jejich učitelů. Nebojíme se to pojmenovat a nebojíme se říci, že tihle lidé se utápí v kýčovitých vinách za minulost, se kterou nemohli nic dělat, a tvrdí o tom, že to je humanismus. Humanismus je uctění památky zavražděných, umučených a znásilněných. Já jenom zopakuju něco, co řekl, kdo je mnohem moudřejší než já, a něco, co se dotýká nás tady v České republice. Jeden moudrý člověk řekl, že Židé, židovská komunita mezi námi, a je jedno, jestli to v České republice nebo kdekoliv jinde v Evropě, jsou něco jako skřivánci v dole. Když si horníci brali v kleci skřivánky, aby zjistili, když uniká plyn, aby měli čas utéct.
pokud se něco špatného kdekoliv děje židovské komunitě, tak v té zemi je něco špatně a ve finále budou utíkat z té země všichni. Nejenom Židé. Bohužel Evropa ve své nekonečné dobrotě až naivitě umožnila příchod 100 000, možná milionů lidí, kteří jsou nenávistní vůči nám, nejenom vůči Židům, ale i vůči Evropanům. A my máme skutečně nejvyšší čas uvědomit si, že pokud dneska někdo chodí protestovat před izraelskou ambasádu, možná je to legitimní, ale pokud ti stejní lidé během té demonstrace chodí kolem synagog, kolem židovských symbolů a židovských domů, tak to je jenom starý, hnusný antisemitismus. Přestože ti lidé tomu říkají dneska antisionismus, nenechme se s tím zmýlit. A bohužel celá řada symbolů, která je dnes používaná a je veřejně akceptovaná, není ničím jiným než starou hnusnou vlajkou s hákovým křížem. Všichni se postarejme o to, aby už se nikdy nic podobného neopakovalo. Nikdy více. Už nikdy jako ovce. Am Israel Chai. Pan Jan Dobrovský a Milan Mikulecký. Děkujeme moc.